Dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Tady v Česku máte velice speciální drůbež, která neexistuje nikde na světě. A jmenuje se to kuře na paprice. U nás například v Kanadě máme to kuře, ale není na paprice. A v Česku se z toho dělá úplně úžasný recept, tak dobrý. A já mám expresní recept na to kuře na paprice, který vezme od A až do D 10 minut. Opravdu 10 minut. A chutná to jako nejlepší kuře na paprice, co jste v životě jedli. Poté já vám ukážu, jak připravit tenhle recept, ale nejdřív musíme chytit to kuře na paprice. Naše kuře na paprice budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější je to kuře. Já vám doporučuji kuřecí prsa, ale bez kůže. Pak smetana, ale pouze 10%, to je na vaření. Taky budeme potřebovat smetanu, ale to je na šlehaný, ta je přibližně 35% tuku. Jedno dobrá cibule, stroužek česneku a paprika. To je velice důležité, abyste koupili dobrou papriku. Poznáte, že je dobrá, když bude červená, taková krásná barva. Pak velice důležitý je vývar, kuřecí vývar. Já, co vám doporučuji, jednou za měsíc udělat váš domácí vývar. Opravdu to není těžký. Vezmete velikánský hrnec, dáte do toho vodu, přidáte zeleninu, cibule, mrkev, petržel, porek například a budete to vařit 2 hodiny. Když budete to vařit ještě díl, například 3 nebo 4 hodiny, tak samozřejmě ten vývar bude ještě chutnější. Ale pro mě ty 2 hodiny stačí. A když ještě je to vařící, tak to přidáte do skleněný pixle, ale čistý, který jste vyčistili velice dobře. A do toho to nalejete a když je to horký, to zavřete. Pozor, abyste se nespálili, ale musíte to zavřít, když je to vařící takhle. A otočíte to. A to vám vydrží krásný měsíc. V případě, že jestli nemáte ten čas to dělat, taky není problém. Existují takové kostičky na bujon, můžete to používat, jenom co vám doporučuji, abyste našli ten druh, který vám chutná. Jo, podívejte se na ty ingredience, aby vám vyhověly a to taky bude chutnat velice dobře. Pak, aby jsme to zahustili, budeme potřebovat hladkou mouku, máslo, rostlinný olej, já používám slunečnicový olej a sůl. A jako příloha můžete použít knedlíky, rýže. Já osobně preferuju těstoviny, protože není to tak těžký a je to rychlý a je to dobrý. Já tady dneska například mám parpadelny, to jsou takový široký, to je velice dobrý. A nebo taky můžete používat kolínka nebo ty spirály, fusíly, je to úplně na vás. Protože ten recept je rychlej, tak musíme připravit ty ingredience dopředu. První je, co udělám, já vezmu hrnec, do toho dám vodu, trochu soli a zapnu plotnu. A to je ta voda, kde budeme vařit ty těstoviny. Pak já vezmu mísu a do toho dám tu smetanu 10%. Na to přidám 1 lžičku té papriky a zamíchám to. A do toho nakrájím ty kuřecí prsa a udělám takový stripy cca centimetr na centimetr tlustý a 7 cm dlouhý. Pak, co je velice důležitý, já nastrouhám tu cibuli. To je, anebo jestli máte takovej mixer, tak on to úplně rozdrtí, jako kdybyste to nastrouhali. A já tohle dělám teď, protože jsou recepty, kde vezmou tu cibuli, nakrájí na větší kousky, smažejí to potom v té omáčce, aby nebyly ty kusy, tak vezmou mixer a to rozmixujou. Ale já ten způsob nemám rád, protože ono, když používáte mixer v omáčce, tak ta omáčka zbělá, a hlavně se dostane vzduch do té omáčky a nemá tu konsistenci, co já mám rád. To znamená, já to teď tuhle cibuli rozdrtím
A pak už v té omáčce nepoužívám žádný mixer. Česnek taky jsem tady rozdrtil s trochu solí, aby jsem to měl jemný. A poslední věc, co jsem připravil, jsem vzal trochu ty smetany, ty 10%, přidal jsem mouku a zamíchal jsem to takhle. A to já budu používat, aby ta omáčka se nám trochu zahuštila. Recept je jednoduchý, tady mám pánev, dám to na maximum, přidám trochu toho oleje a přidám na toto máslo. Co mi to začne trochu být zlatý, tak já přidám tu cibuli a zamíchám. A teď přidám trochu papriku a zamíchám to. Tohle je velice důležitý krok, protože teď ta paprika pustí takový ty oleje a ta její intenzivní chuť. Oh, to bude dobrý. Tohle dělám jenom jednu minutu a přidám ten vývar. A zamíchám. Přidám ten česnek. Zamíchám. Teď přidám zbytek té 10% smetany. Voda se nám vaří a dáme těstoviny. Tady se mi to vaří tak minutu, dvě a teď přidáme to kuřecí maso. A teď už je ta poslední fáze. Já přidám tu smetanu, ta 33% nebo 35% a přidám taky taková ta jížka, co jsme připravili. A zamíchám. Ochutnám, jestli budeme potřebovat na to sůl. Wow. Úplně je to superový. Takový krémový, tam je ta paprika. Ale já bych trochu přidal sůl. Nemoc, jenom trochu. A je to. Jsme připraveni to servírovat. Hurá! Tady to máme! Podívejte se, vypadá to suprově a vzade to jenom 10 minut. To kuře, tam se jenom vařilo 3 minuty, protože byl centimetr na centimetr. A ta chuť, to je úplně bombastická. Já vám určitě doporučuji, aby tohle jste zkusili a moc prosím, jestli mi dáte lajka, nesmíme šetřit, začíná nový rok, a taky jestli budete hlavně sdílet tenhle video s vašema kamarádama. Jsem si jistý, že oni taky budou zvědaví, jak udělat kuře na paprice za 10 minut. Já vás zase uvidím příští týden s novým videem.